Radko Gudas, obránce Washington Capitals, každý den maká v HTC centru už od brzkých ranních hodin. Aktuálně díky posilovně i skate miluje ve výborné fyzické kondici, v tréninkovém zápřahu je už několik týdnů. Jak tedy zvládl koronavirovou pauzu? My jsme nejdřív mysleli, že zůstaneme ve státech, nicméně hodně klubů začalo opouštět Spojené státy, takže jsme se rozhodli taky a nějaký volno jsme měli doma, museli jsme se odpočinout, trošku se přivítat se všema, nebo teda po těch pár týdnech té karantény, ale od začátku vlastně května už tak nějak pomalinku zase chodíme, nebo chodím trénovat a půjdu se zkouznout i na led, abych měl nějakou formu na tom ledě, protože momentálně je to pořád 50-50, i když je spoustu věcí, které by se ještě muselo stát, aby se podepsala nějaká ta domluva a návrat vlastně. Datum stále není známý, jedná se dokonce někdy o polovině až konci července, ale samozřejmě může to kdykoliv změnit, takže těch aspektů je tam spousta a postupně, když se scházíme s klukama na nějakých těch charitativních akcích, tak nějak tak probíráme, kdo co a jak už dělá, nebo na jak moc se připravuje a s klukama vlastně z Washingtonu jsme v kontaktu, kdybychom letěli vlastně všichni spolu, si myslíme, a půjdeme spolu na příští den, takže snažíme se co nejvíc udržet nějak v kontaktu a tak nějak nějaký to pozitivní myšlení, protože přece jenom v podstatě tam může sezona skončit každým dnem a může pokračovat každým dnem, takže nejvíc netradiční asi, jak to jde. Radko Gudas má samozřejmě i informace od spoluhráčů ze Zámoří. Co říká na to, že by se sezóna NHL měla dohrát po dlouhatánské pauze? Každý stát měl vlastně jiný regule. Teď ve Spojených státech v podstatě ještě nikdo nějak moc ve větších skupinách nemůže chodit, ale až teď povolil nějaký šesti, takže a i ten trénink těch šesti lidech, to není prostě tým, který se má se hrát na to playoff, kdy má hrát ten nejlepší hokej. Dvoutýdenní příprava, dejme tomu, asi by tomu pomohlo, ale ten tým se zehrává několik měsíců na to, aby se do té finální formy na to playoff sehrál, takže myslím si, že budou mít výhodu úplně jiný týmy, než v podstatě měli, a výhoda domácího prostředí, o který vlastně hrajeme těch 82 zápasů, by byla v podstatě úplně k ničemu. Zavřený někde na hotelu celý léto. Nevím úplně, jak přesně by tam byly ty nějaký regule, nebo jak moc by se to probíralo, nebo jak moc by nás kontroloval, ale myslím si, že ty opatření by byly hodně velký a nedokážu si představit, že bych někde odletěl na celý léto, protože rodinu určitě sebou tahat nebudu, nezdá se mi to úplně bezpečný pro mě jako takový, natož tam tahat vlastně děti a manželku. Radko Gudas v rámci své přípravy využívá skate mill a nedá na něj dopustit. Zlepšuje mu techniku bruslení, pomáhá mu vylepšit fyzickou kondici, hlavně dynamiku prvních tří kroků. Jo, já mám rád tím, že je to trošku těžší než na tom ledě, trošku víc dokáže zregulovat nějaký ten styl a nějaký ten odraz, takže líbí se mi se na sebe kouknout, co dělám špatně, přesto já to vždycky soustředím se na něco jiného. Ten odraz vlastně, hlavně díky tomu, no potom si přijdu trošku lehčí na tom ledě a tím, že to je tady takhle k dispozici a v podstatě mi stačí nasadit akorát ortézy a brusle a můžu vyrazit, takže je to jednodušší než do celý výstroj a někde se jet projec, takže dá se na tom pracovat vyloženě na specifické věci, které já osobně si myslím, že potřebuju, takže vlastně spojím tady od té doby, co to cvičí, tak mě to baví a myslím si, že mi to pomáhá. V HTC centru navíc na skate millu může pracovat i s hokejkou a pukem. Samozřejmě ten puk vždycky je lepší mít u sebe a jakýkoliv cvičení vlastně, ale když se dělá s pukem, tak se zlepšuje i ta koordinace, i ta kontrola toho puku, takže jsem rád, že to můžu využít, že tady můžu jít sklouznout, můžu toho použít ruce a zase mě to posune, doufám, někam jako hokejistu a prodlouží mi to nějak aktivní kariéru. Washington Capitals mají za sebou dobrou sezónu a pokud se bude pokračovat, určitě budou patřit mezi největší favority na zisk Stanley Cupu. Tak já myslím, že jsme měli vynikající tým. My jsme v podstatě byli na vrcholu ligy do Vánoc, potom se nám přestalo nějak trošku dařit okolo jako měsíc a půl, ale myslím si, že jsme, i když se nám nedařilo v podstatě, tak jsme byli tým, který byl v podstatě na pětistovce, jo, s výhrama, takže organizace je to skvělá, máme tam super zázemí, vlastně tým je tam rozjetý, rozšlapaný, připravený na to jít hluboko do playoff, takže my v podstatě s manželkou neměli žádný plány do konce června a počítali jsme s tím, že v tom playoff budeme a že se letos popereme o titul, ale situace byla taková, jaká byla, takže uvidíme, jak to bude pokračovat, ale samozřejmě, když tam pojedeme srazit, tak si myslím, že
ten tým na to, jak je postavený, tu šanci určitě má vyhrát. Radko Gudas nechodí na ledě pro ránu daleko. U Capitals se okamžitě stal ochráncem svých spoluhráčů a pěsti využil i k ochraně svého kapitána Alexe Ovečkina, o kterém tvrdí, že jednou bude nejlepším střelcem historie NHL. Tak já hned vedle něj seděl v kabině i v tréninkový, v zápasový, jo, takže já to měl hned první a nemůžu říct jedno špatné slovo, ke mně byl vždycky super, přivítal mě tam. Srandu si dělá z každého, stejně tak, jako si nechá dělat srandu ze sebe, a to, co předvádí na tom ledě, to je něco neuvěřitelného. Máme tréninky, kdy bráníme oslabení a on za náma přijede, ať mu jdem trošku na stranu, že dneska si chce natrénovat tu střelu, takže jako na tréninku někdy uhýbáme, někdo tam přijede, že dneska nestřílí, takže tam můžeme stát, takže je super, super chlap, je vidět, že vyhrání toho Stanley Cupu ho dotáhlo podle mě na legendu, která už teď si myslím, že nejlepší střelec NHL je, protože dejme tomu v moderní době, čím dál tím těžší a těžší dát góly, a jak on to dokazuje a jak on je připravený každý rok na tu sezonu, je neuvěřitelný, a už jenom to, že to dokazuje rok za rokem, si myslím, že mu tady ten titul určitě patří a patřit jednou bude. Zda Radko Gudas u Capitals zůstane, je zatím ve hvězdách, už brzy se ale může rozhodnout. Přesně tak, no, poprvé vlastně bych mohl jít na volnej těch hráčema, pro mě je to specifický, když jsem tu možnost neměl. Takže i to je možná během těch 3 týdnů, když se to rozuzlí, jak a co dál bude, jestli možnost nějak budu mít změnit, jestli budou chtít, abych zůstal. Samozřejmě rád bych zůstal, ale nicméně vím, jaká situace je, ještě se možná bude zmenšovat platový strop a Ovi mu končí smlouva brzo, takže myslím si, že tam mají jiný hráče přede mnou na pořadí, který se tam chtějí udržet, takže nechci říct, že mu šance nedávám, v hokeji se stát může cokoliv, jako Wayne Gretzky byl jako vyměněný, takže tam se vážně může stát cokoliv, ale je to taková hudba hodně pro mě teď vzdálenější, protože snažíme se teď najet na něco, že se budeme vracet, a snažím se na to úplně nemyslet, že bych měl jít někam jinam, nebo že bych měl měnit působnost, samozřejmě někdo zádu tam je, ale člověk nikdy neví, jak říkám, může se to rozhodnout během týdne, že ano, takže ne. Pokud by si řízný obránce mohl vybírat, jeho další hokejové kroky by v NHL mířily na západní pobřeží Spojených států. Já jsem vlastně, když jsem poprvé šel do Ameriky, jak jsem byl pozvaný do LA na camp a zůstal jsem s nima i na Nováčkovské, což pro mě byl super zážitek, takže pro mě to LA bylo vždycky takový, řekl bych trošku výš postavený tím, že se mě všimli jako první, ale mi říkáš, těch týmů je tam spousta, NHL je nejlepší soutěž na světě a hrát za jakýkoliv tým by v podstatě byla čest, ať je novej, ať má historii, ať nemá historii, kdyby to byl Vegas, tak teď Seattle bude novej tým, a takže nedokážu říct, že bych měl nějaký vysněný místo tam, kde by byla se spokojená rodina, tam to bude vyhovovat mě. V minulém týdnu Radko Gudas oslavil své 30. narozeniny. Za Hokejka TV mu samozřejmě přejeme hodně štěstí a zdraví, a ať je další část kariéry stejně vydařená, jako byla jeho narozeninová oslava. Bylo to super, udělali jsme si prasátko a pár soudků jsme vypili, takže to bylo super na zahradě a myslím, že si to všichni užili okolo a bylo to super vidět zase spoustu lidí, který jsem dlouho neviděl, takže neviděl jsem, jestli to mohu vůbec slavit, abych řekl pravdu poprvé, ale nakonec jo, a užil jsem si to a byl jsem rád, že dorazilo spoustu lidí, který jsem dlouho neviděl.